že to kratochvíle na zámku se strojí dnes. Máme mi dnes schánku, milý strýče Vaňku. Nové postavy, hajný, starý a zvědavý. Cizí řeči alt und neugierig. A vedle, sympatický, ale poněkud oteklý výrostek. Veselý, to už jsme dlouho neviděli. Chci se na něco zeptat. Ptej se. Tak co? Já. Co? Já čekám, jak se vyvine dialog. Byla u tebe. Byla. Řekla jsi ti? Dobře, to dopadlo, já jsem jí pomohla. No, pomohla jí. Takže kvůli poslal pryč. Ne, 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 pomohla. Je z ní krásná žena. Cože? No, ona jí pomohla, víš? No, pomohla. No, či... Já pomohla, ty... No, no, proč myslíš, že jsem jí za tebou poslal? No, abych jí pomohla. No, aby si nepomohla, ne? Chceš jí normální, podívej se na sebe, ty! Ty, co máš tady vůbec? Vy jste kdo? Já jsem tady za budníka. Brech, ke, ke. Ale to je hezká maska. Kde je Usilka? Kde je Usilka? Kdo vám nějak pomoci? Kde je Usilka? Ale my teď máme skupinu. Mazej pro ní. Pojďte. Máte tady návštěvu. 10 minut. Padni. Rusalko, dítě. Znáš mě, znáš? Hastrmánku, tatíčku. Proto jsem přišel v zámek váš. Bych tě zřel truchlit tak záhy. Dobrý den. Dobrý. Já hledám svoji hru. Tady? Čvandu Rudáka. To jsem já. No, to mi nepomůžete. To mi tady nikdo nepomůžete. Měsíčku. Stará háta. Háta? Ano. A to je takhle rovně, tudy 3 dny a 3 noci. Tak ho tady nechte, ať se tu nějak motá.